každý váš krok. Vím o všem, co se tady děje, když někdo pláče, či se někdo směje. Koukám se na to, jak se chováte. A občas je mi z toho až do pláče. Vždyť vy nevíte, co samejma roupama. Po minulém večírku šli někteří spát i s botama. Někteří za cestou domů měli problém pohnout se, co mine noha nohu. Reagovali jen na Pepo Kuk. No dojdeš, seš hodnej kluk. A co teprve při běžném normálním provozu? Vede se tu mnoho zbytečných hovorů. Řešej se tu stupidní kraviny na setkání zaměstnanců. Ať se to týká plen v prádle či na zemi plivanců. Sestry a pečovatelky ty nemají práci snadnou. Vždyť se každou chvíli v hovnech hrabou. Krmějí klienty, mejou je postele stelou a ještě za to málo peněz berou. No, taky je tu Míla, pracovnice rehabilitační. Ta zase furt s někým někde cvičí. A nejradši má tu krásnou chvíli, kdy po práci má ve skleničce to svý bílý. Sociálky ty zase věčně něco vysvětlujou. Proč se tohle platí, proč se dnes postele stelou, kdy tu bude kněz, kdy zpívání a co k večeři, ztracený zuby hledají v posteli. A co teprve prádelna, to je žrádlo. Tam musí vyprat každý to podělaný prádlo. Kuchyni to taky není žádnej pech. Ale láska k práci je vidět na těch dobrých jídlech. I když se však taky občas zmejlí jejich ručičky. A pak máme přisrážený dukátový bochtičky. Ty to taky lehký nemají. Pěkně zuřejí, když jim přesto umytý couraj. Věčně někde špína, záchod podělanej mají. A ještě si u toho některý klidně zpívají. Údržbata tady taky dobře funguje. Pepa tady seká, hrabe sníh a pořád něco spravuje. Navíc vládne volantem jako silnic král. Vyřídí každý požadavek, který je mu zadán. Pepon, udělej